Přísahám na moje psy a když já přísahám na moje psy, to je jako někdo řekne přísahám na moje děcka. Děcka nemám, nikdy jsem neměl a když já přísahám na moje psy, to je to je jako vinetu a chatter hand když si rozřízli palec a dali si slib krví. Přísahám na moje psy, kdybych tohle video tady dal, že by se na to podívali nějakých 30 tisíc lidech do prvních třech hodin. To video tady nemůžu dát, protože kdybych to tady dal, předtím, než by uplynuli ty tři hodiny, YouTube by vybuchl, aby mě vymazali kanál. A to video nemůžu dát ani na sektor tady pro platící členy, protože to je stejné. Já, to není žádný rozdíl, že já tady můžu dávat nějaké jemnější videa a pro platící členy tady, kteří můžou sledovat videa, který vy ostatní nemůžete. To platí stejně. Tak i kdybych to dal tam, YouTube se na to podívá a řekne: Buf, nejenom, že mě zablokují na jeden týden, buf, tento kanál by zmizel rychleji než vaše manželka, která má milence. Nebo naopak, váš manžel, co má milenku. To video je zaheslované na sektoru na stránkách kurvahoši.com Kdo je tady zaregistrován za 15 korun? Už obdržel odkaz na video tady pro ty platící členy, anebo zkrátka D na stránky kurvahoši.com Kom, tam už ví, kam má kliknout, přihlásí se s heslem, uživatelským jménem a může sledovat. Až tahle válka skončí, já to video tady dám. Už bude pozdě, škoda. To, to nenajdete nikde. Nenajdete nikde, jak jeden, co o tom něco ví, Američan, sděluje všechno, co bychom ani nechtěli v životě slyšet, o jak NATO kanibalizuje Evropu, jak NATO nutí evropské státy, aby šli po Rusku, a jak kvůli tomuhle všechny vlády. A předpověď je tento podzim nebo na konci roku, až ta válka skončí, a hádejte, kdo to nemůže prohrát že evropské vládě, taky částečně americké, se zroutí, protože lidi, jakýkoliv občan v Evropské unii, který má minimální silský rozum, a už to chápou většina, si řeknou, tak ne kamarádi, vy jste nás do tohle natáhli, tak my vás pěkně potrestáme na volby. Mě to hrozně mrzí, že to tady nemůžu dát. Přísahám na moje psi, že to nedávám tam, aby se tady někdo připsal na nějakých blbých 15 korun měsíčně. To by mě YouTube opravdu vymazali navždy. Bohužel je to tak.